Dějiny pedagogiky Pravěk Na výchově se podíleli všichni dospělí, nejen rodiče dítěte. Ve společnosti měly ženy významné postavení. Pojem infanticida znamenal usmrcování a opouštění dětí po narození. V období pravěku to nebylo nic výjimečného. Důvodem usmrcení mohlo být to, že dítě bylo bráno jako další hladový krk, bylo obětí bohům, když se dítě narodilo nějakým způsobem postižené nebo s vadou. Hračky byly zhotovovány a připomínaly pracovní nástroje. Výchova a vzdělávání v období starověku. Řecko. Chlapci narození ve Spartě, jejíž výchova měla vojenský charakter, procházeli po narození vinným testem. Pokud se neosypali, mohli se v pozdějším věku stát studenty. Pokud se osypali, byli například schozeni ze skály. Zdravé dítě bylo předáno jeho otci a jeho povinností bylo jej vychovávat, nemocné dítě bylo usmrceno. O životě dítěte nerozhodoval jeho otec, ale rada starších. Od sedmi let byli chlapci vychováváni mimo domov, byli krutě trestáni a týráni, pokud prošli, mohli pokračovat ve studiu. V jejich 20 letech podstoupili další test, museli zabít muže. Pokud tak učinili, mohli pokračovat na vojnu, kde byli do svých 30 let. Od 18 do 20 tedy absolvovali tvrdý vojenský výcvik a potom vojenskou službu, teprve ve 30 se stali ponoprávnými občany, mohli se oženit, většinou se jednalo o dohodnutá manželství. V té době byla velmi vysoká úmrtnost. V Aténách byl naopak cílem, ideálem krásy pod pojmem kalokagátie, harmonický jedinec po tělesné a duchovní stránce a politicky aktivní muž. Studovali jen chlapci, učili se tělocviku a estetice, pracovní výchova byla vyloučená. Stá byla individuální výchova jedince v domácnosti, cílem bylo dostat se do nejvyšších vestev společnosti, otec byl v čele rodiny. Do sedmi let byly děti vychovávány doma otroky, rozvíjeli myšlení pomocí her. Od sedmi do třinácti let byla výchova rozdělena. Dívky byly vychovávány doma a učili se rodinné výchově, chlapci se ve škole učili čtení, psaní, počítání. Ve třinácti letech přišli chlapci do zápasnické školy, takzvané palajstry, kde byli do patnácti let. Žím. Děti nesvobodných se účastnili pracovního života, vyžadovala se absolutní poslušnost, výchova byla zaměřena na oblast mravní a pracovní. Děti svobodných se věnovaly hrám, rozvíjela se tělesná a duševní stránka, cíl a obsah výchovy vycházel z náboženských představ. V roce 374 byl vydán pokrokový římský zákon, v němž bylo uzákoněno, že zabití dítě je považováno za vraždu. Za zakladatele didaktiky je považován Marcus Fabius Quintilianus. Dítě je stvoření, které je dobré, poučuje rodiče k tomu, aby pro své děti vybírali pečlivě chůvy. Věk pro zahájení školní docházky je sedmý rok a u předškolních dětí by měla být rozvíjena paměť. Středověcí myslitelé Sofisté učitelé moudrosti z 5. století před naším letopočtem Sokrates, učitel Platonův, vedl žáky k tomu, aby vlastním rozumem hledali řešení problémů. Měl velmi ráznou ženu k Santipu. Platon Vyžadoval veřejnou výchovu chlapců i dívek. Aristoteles na rozdíl od Platona vylučoval ze vzdělání dívky. Vzdělávání v období středověku. Přelom starověku a středověku bylo obtížným obdobím kvůli častým válkám a stěhování národů. Církev zakládala siročince a nalezince, měla snahu pomoci těmto dětem. Cílem výchovy bylo pěstování víry a příprava na posmrtný život. Zájem o období prenatální byly zakázány potraty. Děti na venkově žili chudým životem, často byly přetěžovány prací. Možné typy škol Církevní udržovala se tvrdá kázeň a tělesné tresty. Městské školy učilo se sedmero svobodných umění, trivium plus dialektika, retorika, gramatika vznikají spotřeb měst a řemeslníků. Šlechtická výchova vyučovalo se na hradech. Chlapec od 7 do 14 let byl páže od 14 do 21 zbrojnož. Středověké univerzity vznikly první v Itálii, v Boloni, v Anglii, v Oxfordu, v Čechách Karlova univerzita v roce 1348. V čele univerzity stál rektor, prvním zvoleným rektorem byl mistr Jan Hus. Výchova a vzdělávání v novověku Renesanční pedagogika byla obdobím velkých objevů, jako byl například knihtisk, navraceli se k antice, k pojmu kalokagátie. Autoři Erasmus Rotterdamský, po němž je pojmenován Erasmus, napsal dílo chvála bláznovství a Franco Bacon, který požaduje, aby učitel bral ohled na žákovu individualitu. Reformační pedagogika Českobratrské školství v českých zemích díky jednotě bratrské podle učení Petra Chelčického. Výchova v rodině české knihy Slabikáře, čeština jako kazatelský jazyk, jednota bratrská vydávala knihy Učebnice Slabikáře. Významní autoři Martin Luther, Jan Blahoslav, Jan Ámos Komenský Protireformační pedagogika Jezuité svojí výchovou usilovali o upevnění pozic církve, zřídili uzavřené internáty a koleje, aby odstranili rušivé vlivy, dbali na dobré vybavení škol a prostornost a světlo v stříd, věnovali pozornost výběru učitelů a dbali o jejich vzdělávání, zavedli mírnou disciplínu a laskavé zacházení se žáky, dbali na dostatek oddechu ve svácích a o prázdninách. Vzdělání poskytovali bezplatně, výuka byla systematicky plánována. Obsah vzdělávání tvořilo sedm svobodných umění. Gramatika, rétorika, dialektika, aritmetika, geometrie, astronomie a muzika. Pedagogika pod vlivem osvícenství. Osvícenství se opíralo o přesvědčení, že člověk je součástí přírody, žije v přirozeném světě, velký důraz je kladen na rozumové poznání, svobodu a nezávislost člověka. Autoři John Locke, Jean-Jacques Rousseau, Johann Heinrich Pestaloci. Pedagogika 19. století Za vlády Marie Terezie 1740 až 1780 a jejího syna Josefa II. byla pro děti 6 až 12 let z počátku zaváděna vzdělávací povinnost přecházející v povinnost školní docházky. V roku 1869 byl vyhlášen řížský Hasnerův zákon. Autoři Karel Slavoj Amerling a Gustav Adolf Lindner. Reformní pedagogika a vznik alternativního školství. Reformní pedagogika vznikla počátkem 20. století jako projev kritiky dosavadního tradičního Herbartovského způsobu vyučování. Pozitiva reformní pedagogiky. Podporuje motivaci a aktivitu žáků. Takzvané projektové vyučování upouští od tradiční organizace vyučovacích hodin. Žáci jsou na základě určitého úkolu, například stavby domu, vedení ke komplexnímu poznávání jevů souvislostí. Negativa reformní pedagogiky. Upouští od systematičnosti a kázně, což má za následek velké rozdíly ve výsledcích mezi jednotlivými žáky. Individualistickým pojetím jsou podceněny společné vzdělávací cíle. Přecenění možností dětí vede k mezerám ve vědomostech žáků.